No už to běží. Jsi to nějak uvíc. Uvíc držel. Uvíc držel. Maje. Ne, to pak budeš čumět do toho, ale mě to se... Tam stejně to je dálka, že jo, to nevidíš ty oči, že jo. Já nevím. Ty vole, my takhle nic neuvedem, ty vole. Natoč to, přetoč to. No, logo vyšitý. Nebudem vařit klobásu. S lišákem. Po dlouhém dni. Zadáme jinou klobásku. Co to daj? Když jsou kapsy prázdný. Ty to znaj. Volej zdarma. To si jdi. Máme volej. Vaříme. Vaříme s lišákem, vole. Koliká to je? Jo. S lišákem. Koliká to je, vole? Hezké. Počkej. Hezké. 20. 11. Jo, 11. 20.11. Půlnoc a 9 minut. Jak chceš velký kus? Nevím, tak normálně. To veselé dělá. Napícháme tam asi 1000 párátek. Ty počkej, to máš na křivoňa. Ale nemám. Už to do mě, kurva. To či je, vole. Jsíš efektně. To je kamerama na hovno. Ale hovno, lepší než stativ, vole. Co tam zase vrátíš, vole? Než vařit ty, vole. Takže jsem jich tam dal dost. Parátek. Nevím, rozpíchal jsem tak... Nevím co. Jak neposlušnou ženu. Ty vole... Jsem něco, aby jsme tam mohli dát, že? Ty vole. Moříme s kabátem. Live, ty vole. Live? Čiže to všechno. Stavíš ty, co mi řek. To je vole, už je rozpálený. Kamera. Akce. Zvuk. Zvuk. Akční záběr. Akční záběr, chceš to první? Klidně. Přibližeš nahoře, to nemusíš až tam dávat, že jo? To bude celý potleskaný, no? Myslíš? Jak se cítíte? Cítím se jako já. Dobře. Já můžu holu. Fuj. Bár. Jo, tak u vás to vypadá divně. Ty vole, to smrdí. Smrdí to nějak, no. No. Takže se potom posaju. Bude vařit life, srát life. Co? Já rovaný ty na hejzlu. Pane, že se to bude rád, že rád tohle, ty vole. To vyhodím, vole. Jo, no. Není to nějak, vole? Má to divnou aromatickou... Aromatickou tůtu, vole. Uměj, vole. 24.11. To je za týden. To je za týden, ty vole, to by mělo. Jo, no, hovno, za 4 dny. A tady, no, hodně. Číse. Číse z makra, vole. Číse z makra. Číse z makra, ty vole. Vaření life, vole. Vaření life. S kabátem, vole. Takhle máme koření. Tohle to si pep. Koupil to křenku a sánku novou. Jo. Pěknou. Samý hrky s kabátem. Už to kapne. Koukám. Prostě jak se ta klobása udělá, ono když se svrkne, tak to je jako i ten, ale jak teda, že jo?
Někde je to ty klobásy jsou takový hnusný, ale někde jsou úplně luxusní, ty jo. Nejdu už, ty jo, protože ty jo, opět se čkovám úplně špinavou, ty jo. Tady je ta klobása, ty jo. Ty jo, to bychom příště mohli udělat nějaký maso. Co? Uděláme maso. Napište nám recept. Napište do komentářů, ne? Recept do komentářů. Lidi, napíšu, že jsi moca, svoje tam ještě trvá, abyš to tam vždycká nedáváš, vole. Na tohle čum, když se ti to nevíbí, vole. Ne, vole. Na YouTube jsou horší věci, vole. Možná. Fuck. No to ty na lidský, vole. Jde? Jenom chvíli. A abyste byli v obraze, tak máme kolik hodin. Nebo to tam vybrázka. Ne, tak jsem retard takhle, vole. Jasný. Jo. Už? Hej. To bude závěr, jak tam dávám tamto, to bude... Čekej, vole, to chce akční to. To bude... To se k tomu blízko nedáli, že? No, tak chce. Oho. Dobrý. Jo. Čekal jsem to horší. Jo, ona je nějaká to. A ona asi, až se pak položí, tak... Tak, hovno, vole. Placíme si hovno! Lej to. Sadu, jo. To je pekelný, co? Efektní. Jo, to mi odpěhla teďka. Fakt, jo. No. Mám jí na to žerou. Ty vole. Dobrý. Je to OK? Vypadá teplo, ty vole. Do teplu už si dělají večeři. Byli jsme teplý, kurva, vole. Ty vole, to musím být stylou, že jsem... Ta kytka tady nebude, ty vole. Tak to jsem se nám, ty kurva. Váska, kdy jsem si udělal. Na pána. Na pána. Máš jí teda víc trošku, ale... Ty dál? Se ještě přidám hořti si, než si přidáš ty. Až si přidáš ty. To je pak canky. Labutí chcanky. Podtáce. Prosím vás, ty modrý podtácky, vracejte. Modrý podtácky, vracejte. Jo. Tam žijte. Jej to tým bejvá vítám vínem, rum to je moje mana nebeská. Na to se holka přece neumírá, je nenachytá až na švestká. To ukončíme, vole. Jak to ukončí? Takže jsme to sežrali. Jsme to sežrali. A neposer... No, doufám. Snad se neposerem. Snad se neposerem. A nepoblijem. A nepoblijem a příště uvaříme nějaký maso. Maso, když nám ho pošlete. Poštou. Ne, nějaký maso, vole, usmažíme. A byl to maso žerem. Bude to sranda, no. Tak jo. Zdar.